Mám telefon. Nejsi ta ztracená. Je, a ty jsi ten ztracený. Tenhle příběh byl hraný, ale pak jsou příběhy, které hraný nejsou a jsou vážný. Pokud tě něco trápí, neboj se svěřit. Útěk není řešení. Od dětství se setkávám s kritikou. Kvůli postavě, barvě vlasů, rolím. Vždycky si někdo něco najde. Nenech se manipulovat okolím a buď sám sebou a přijmi se takový, jaký jsi. Protože nikdo není dokonalý. Potkávala jsem jednu takovou partičku. Někteří mě pořád ponižovali a ostatní se tomu jen smáli. Byla jsem na dně, chtěla jsem utéct. Ale pak jsem to všechno řekla mámě a to mi pomohlo. To je dobře. Útěk není řešení. Neboj se nikomu svěřit. Někdy se z tebe ostatní snaží udělat lůzra, ale žij život tak, jak chceš ty. Když nepodlehneš nátlaku těch, co jsou vlastně horší než ty, můžeš dokázat i nemožné. Jen ty si rozhoduješ o svém životě. V týmu byl jeden kluk, který moc fotbal nešel, tak si vybíjel dlost na mě. Pořád mi říkal, že jsem kopyto, ať nelezu na trénink. Chtěl jsem zmizet, tak jsem šel za starší bráchou a to mi pomohlo. Přesně tak, dobře si udělal. Útěk není řešení, neboj se nikomu svěřit. I mě dřív chodilo spoustu hejtů. Smáli se mým snům a schazovali je. Dneska už vím, že problém nemám já, ale oni. Důležitý je být sám sebou a nestratit se. Pořád mi vyhrožovali, že prý když nebude po jejich, tak mě strapní. Chtělo se mi někam utéct, ale nakonec jsem to řekla své učitelce a to mi pomohla. A dobře si udělala. Útěk není řešení, neboj se někomu svěřit.